Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka a v dnešním videjku bych si s váma chtěl popovídat a tak nějak vám vysvětlit a říct si uh, tak nějak všechno, co vím a co se mi podařilo zjistit uh, o tady tom sezónním eventu Retrotopia, jak fungují tady ty tanky, jak získat uh, tu měnu a uh, ono to vypadá strašně komplikovaně na streamech, jste se mě celkem dost ptali, jakože jak to funguje a tak a Uh, ono to vypadá komplikovaně, ale zas tak strašně komplikovaný to není. Uh, nově byly do Blicka přidaný, nebo se Blicko, dá se říct, to rozdělilo, nebo se bude rozdělovat nebo rozlišovat na sezóny. Uh, každá ta sezóna uh, trvá teda plus minus 90 dní. Prostě sezóna čtvrt roku. A uh, budeme tady mít takhle tři měsíce tenhle ten sezónní event, kde si můžete uh, nějakým způsobem se dostat ke třem. Vymyšleným uh, strojům Který jsou tak jako nějak uh, Příběhově Zakomponovaný Zakomponovaný do toho eventu uh, Když se na ten event podíváme uh, Tak ta sedmička se jmenuje uh, Magnate, Magnate Takže tady všechno zlatý, blazkavý Hodně peníze, jak tohle tamto Fixer uh, i, Jinak je to teda Ta sedmička je variace uh, Indian panstra na sedmičce Fixer je varianta Super Conquerora, tady je nějaký industriální pozadí, fixer, opravář, nevím. Jinak tady ty artworky jsou pěkný. Schválně, vy můžete napsat třeba vaši teorii, jestli to třeba nějak znázorně nějakou časovou osu, nějaký země třeba. Jakože prosperita... Tady nějaká třeba industriální revoluce a, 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 a tady pak jako anarchie. Regresor uh, variace devítkového TP, který disponuje uh, mechanikou děla, stejně jako Československý hevny. Um, Všechny tady ty stroje uh, jsou. Relativně asi dobrý tanky, A nejzajímavější je za mě ta devítka, ta devítka je dobrý tank, i když vizuálně, jako je, je to taková ta vymyšlená klasická blicovská blbost, ale uh, tank to je celkem slušný. slušnej. Uh, letím eventem progresujete pomocí tady těch kitcoins, uh, to je nová měna, uh, tady ta měna uh, jde získat několika způsoby, uh, tady máme rovnou i how to get a je tady celkem uh, takhle pěkná animace nebo seznam jak jdou ty kitcoins získat z battle passu můžete získat 3900 uh, strandiček z eventů a jakože z, z misí a, a klanových misí samozřejmě z obchodu uh, jako o týdenní odměny uh, klanový pak uh, když Hrajete rankedy a když hrajete turnaje, všechno tady to je kepnutý na 320 lomeno 2x500 týdně. Někdo to na streamu včera počítal: pokud má člověk Battle Pass, tak může za měsíc nafarmit nějakých 27 tisíc těch Kitcoins, pokud splníte úplně všechno. Případně, jestli si to pamatuju špatně, a někdo dělal tady ty propočty, tak ten komentář, kde to bude napsan, milé rád připnu. Ať to je na první pohled všem jasn a víme, kolik těch kitcoinů potřebujeme. Pokud chcete mít teda i tu devítku v topu, tak potřebujete 78 tisíc. Což je celkem dost. Samozřejmě tady ty... Kitcoiny uh, se dají koupit uh, spolu s goldama v, jako v balíčcích a vždycky je tady nějaká hodnota, uh, není to jenom uh, u balíčku s goldama, ale je to tak nějak jako u asi všech balíčků teďka, ne u všech ne, u všech ne, ale třeba uh, u tady toho velkého bundlu to je, uh, tady u balíčku Great Choice tam taky nějaký jsou a ty Kitcoins jsou, jo, tak jsou kitcoins, dá se říct v podstatě v každém bundlu. Takže jestli v, v, sem tam koupíte něco v shopu a budete poctivě plnit všechny ty, všechny tady ty minimise, jak získat kitcoins, tak se reálně budete schopný za ty tři měsíce dostat na tu devítku a nemám to úplně jako přesně propočítané, ale my, jako m, budete muset Uh, určitě doplatit nějaký goldy nebo nějaký peníze. Uh, tady ten event rozhodně není uh, dělaný pro free to play hráče, pokud nemáte ani battle pass, tak mám pocit, že se horku těžko dostanete k druhému tanku. Uh, je to prostě další věc, jak z nás hráčů grebnout nějaký goldy, který si musíme koupit za peníze, že jo, a uh, jak na nás prostě vydělat. Myslím <coughs> se, že to VGčko ani nějak jako nemaskuje. Uh, což jde ruku v ruce s, se zdraženým Battle Passem, který je zdražený právě kvůli tomu, že byla odebraná licence. Uh, Battle Pass má teďka všechny funkce licence, takže nemusíte kupovat Battle Pass a licenci, ale máte, vš máte všechno v jednom a ten Battle Pass se zdražil asi ještě o 2 dolary nebo 2, záleží na vaší měně. Uh, s tím, že v tom Battle Passu máte 3900 kitcoinů, je tady na. A levelu 9, na levelu 12 a pak je tady ještě, já už jsem to vyzvedl, jo, na levelu 4, na levelu 9 a na levelu 12, uh, takhle 3x13 kitcoins. <laughs> Další prostě, jako, tohle je vysloveně pay to win měna, uh, jako ve spoustě jako jiných hrách, už to připomíná takový, já nevím, Clash of Stars, kde je 8 mě, na každá je za různý peníze, a ne, nebo, jako, rozumíte mi, um, takže, takže, uh, toliko uh, k tomu eventu, myslím si, že uh, jsem k té funkčnosti toho eventu uh, řekl tak nějak všechno, uh, v rychlosti se pobavím o těch tancích a ještě bych mohl vysvětlit moduly. Uh, moduly těch tanků, uh, funguje to v podstatě, jako byste expili tank v těch tří. Uh, vy akorát uh, neexpíte hraním a expením, ale uh, expíte kitcoinama. Takže vy, uh, čím víc máte kitcoin, tím více vodemikáte ty topové moduly, ty topu, ty uh, různé moduly i vypadají jinak, uh, poznáte od sebe stokového magnéta a topovýho magnéta. Uh, každý to dělo má uh, jiný charakteristiky, vy se postupně prokousáváte lepšíma a lepšíma modulama až na ten nejlepší modul. Co já samozřejmě doporučuju všem, ideálně ne, jako nemá cenu ten tank hrát, dokud ho nemáte v topu, protože z něj prostě nevytřískáte maximum a neužijete si jeho plný potenciál. Takže za mě, pokud se k těm strojům dostanete, já bych si počkal, s jejich hraním. Až pokud si je dáte do topu. Pokud si je nebudete schopni dát do topu. Tak si počkat aspoň na tu. Jakoby co nejlepší možnou konfiguraci. Kterou uh, jste si schopni. Kterou jste schopni si dovolit. Takhle. Uh, jinak. Ten Magnate. Uh, celkem dobrá sedmička. Má to na metku celkem armor. Uh, má to 200. Uh, pokud se nepletu. 40 alfu. Což je příjemný. 8 stupňů deprese. Penetrace. Trošičku problém. Uh, to bu to jsem malinko uh, pocitoval, uh, když se tady podíváme na motor, potom uh, je tady v topu uh, 50 maximálka, a uh, minus 18, což je příjemný, ta mobilita je nice, uh, toto povídělo vlastně je až tady to, toto uh, s takovýhle statama. Ten fixer uh, v topové konfiguraci je Super Pershing s 310 alfou, což je zajímavý, já jsem teda nikdy nebyl Super Pershing enjoyer, ale uh, věřím, že to lidem bude asi jako celkem sedět, který, dost lidí hraje v e, I v dnešní době potká, jsem potkával celkem do Pershingu, když jsem teďka hrál nějak osmičky před nějakou dobu. A e, takže asi jako v pohodě, e, 9 stupňů deprese. E, je zajímavý, že u toho fixra se mění ta, ne? Tak to, to ukazuje porovnání s tím mandatem asi, e, magnetem. Takže uh, tohle to asi celkem zajímavý, jinak ten armor uh, to je velmi skoro stejný jako u klasického super Pershinga. Uh, samozřejmě, v případě té stokové věže uh, tam ten armor bude jako samozřejmě asi slabší, předpokládám, jasně, že bude. Uh, u té devítky tady to je velmi podobný, je to prostě de facto stokový devítkový TP, který si potom hodíte do topu uh, s 450 alfou, to dělá příjemný uh, 4-6 aim time, ale uh, to je nevybavený tank, takže jste schopný. Všechny ty staty, které jsem vám ukazoval, uh, vlastně jste schopni ještě boostnout víc nahoru, protože ty tanky se ukazují nevybavený. Um, je velmi zajímavý, je velmi zajímavá ta mechanika ta mechanika stejně jako u československých eventů znamená, že se vám nerozměřuje dílo, pokud nepřekročíte danou maximálku. Je to fajn, protože ten tank má kopulky, které se celkem dobře trefují a ta mechanika dovoluje přesně popojíždět dopředu, do, zadu, ale mít stále doměřeno. Plus, co se pohyblivosti týče, tak máte ten tak má 45 maximálku, což je o nějakých, myslím 9 víc, než má uh, devítkový TPčko, devítkový TPčko sice uh, má menší maximálku, ale zase má ty uh, oleje, ty spotřebáky, které vám jsou schopni dát plus 6, ale i tak jste o dost pohyblivější než devítkový TPčko a uh, je to velmi zajímavý stroj. Já bych vás tady tím chtěl nalákat na videjka na Extrablitz kanále, který budou počínat dneškem, kde na Extrablitz kanále dneska, zítra a pozítří výjdou videjka, vždycky to bude video, danej tank a dva replaye, jeden dobrý, který se mi povedl už nějak, dopředu, připravil jsem se na ty videjka tentokrát a e, druhý bude naživo zahraná bitva. E, takže pokud budete chtít vidět ještě nějaký další gameplay s těma tankama, e, tak na Extradit kanále ve následujících dnech. Tak jo, a to je myslím si, že všechno ohledně e, tady toho eventu Retrotopia. E, jenom ještě jedna zmínka. E, ten eventy nebo ta sezóna trvá e, tři měsíce a ranked sezóna teďka nově taky trvá tři měsíce. E, to znamená, že pokud jsem to správně pochopil, tak tady ta sezóna končí v září a do konce roku. Září, listová, prosince. No, takže jsme vlastně v půlce roku, takže e, do konce roku by měla být ještě jedna sezóna. Takže se každý čtvrt rok budeme mít takhle velký event se třema tankama. Myslím si, že by to mohlo být jako zajímavý, uh, snad s takhle, uh, samozřejmě je tam ten pay -to -win model, ale uh, je to celkem kreativní, je to jako, rozhodně to týře asi nějakým způsobem úplně uh, neškodí. Třeba já to beru jako celkem zajímavou věc, uh, novou věc, která tady nebyla, uh, ale je pravda, že já se, se v týře pohybuju už fakt hrozně moc dlouho teď to je nějaký devátý rok a uh, každá nová věc v té hře mě vlastně jakoby u týry pořád drží, že jo? takže já jsem na to celkem zvědavý. Plus tříměsíční sezóna rankedů, podobně jako tomu je třeba ve Wild Riftu, a bude asi hodně zajímavá, protože uvidíme asi hodně, hodně zajímavý čísla u uh, topových hráčů. Zároveň se taky dost změnili uh, bodů na ty uh, Fearless tanky teďka teda od tady té sezóny, už není Lorraine Fearless uh, za rankedy, ale je uh, za rankedy T49 Fearless, o který jsem dělal videjko, uh, který, když tak můžete najít tady na tom kanále, stač, nebo na, stačí napsat Xero T49 Fearless a vyjede vám to. Tak jo, um, kdybyste měl nějaké ještě otázky nebo jsem na něco zapomněl, tak rozhodně hoďte to do komentářů a uh, na extra kanále se vidíme u videjka na. Magnata, pokud přecházíte odsud tam. Tak jo, díky moc, že jste koukali a vidíme se příště. Zatím ahoj. Touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní